Přepadli naši jízdu. Kdo? Galské kmeny. Padlo 14 000 mužů. 14 000? A další jsou zraněni. Sjednotil je jediný vůdce. Jmenuje se Vercingetorix. Kde ho najdeme? V Alezii. Jak je to daleko? 8 dní pochodu. Vercingetorix má 18 000 mužů. Je to ta nejlepší pevnost v Gálii. Nikdy ji nedobil. To ani nezamýšlím. Postavíme kolem jejich města hradbu. Uvězníme je uvnitř a vyhladovíme. Tak dlouhé opevnění ještě nikdy nikdo nepostavil. No tak budeme první. Nestrácejme čas.